Tak abych nemluvil moc dlouho. Jsem rád, paní ředitelko, že tak významné ocenění získal právě váš safari park. Gratuluji vám a všem vašim zaměstnancům, kteří se na tom fantastickém úspěchu podíleli. Děkuju, pane ministře, děkuju za všechny. A teď největší úspěchy našeho safari parku představí naši zaměstnanci, kterých se to přímo týká. Tak já se omlouvám, mám tady ještě jednu gratulaci. Pan Filip Janda je tady. Filipe? Pojďte k nám, prosím. Kolegové z tiskové oddělení se vás pokoušeli kontaktovat, ale nedovolali se. Jo, no to je možný, to já vím, no. Vaše fotka totiž byla vybraná do naší oficiální kampaně na podporu turistického ruchu, takže gratuluji. Gratuluju, Filipe. A teď už bych mezi nás ráda pozvala kolegyni Pechovou, která nás seznámí se svým projektem. Úžasné video seznamky pro šimpanze. Držím palce.